Tak jo, otevře se nám tady takovýhle fajnový schody. Myslím, že do Geothermal Valley. Jestli si tím úplně nejsem, ale... Rozbiju tady tu zeď. To bych nebyla Lara, že jo, abych něco nerozbil. Tak. Teďka to tady vezmeme dolů. Tady už bych měl být v nový lokaci. Yes. Tady už jsem v nový lokaci. Přeběhnem. Rozbijem tady kus skály. Tak. Řekl bych, že tam máme taky něco. Tady v té zemi. Tak. A tady jediné, co budeme potřebovat, tak je vystřelit tam nějaký ten šíp. Viděl bych to tak do půlky. Do půlky. Někam. Kam jdu? Aha. Tak zrada. Dáme sem, druhý. Už mohla, možná mohlo klapnout. Hezky. No, a tohle mi úplně nevyšlo. Takže budeme muset střelit třetí. Ty co je? Aha. Jo, dobrý, nic jsem neschodil. Jsem měl strach, že jsem schodil ten předchozí šíp. Hopla. Tohle už by nám mohlo vít. Ne? Tak co to je? Nějaká blbost. Možná bych si to měl dát jako vzestupně, ty šípy. Zkusil takhle. Aha. Tak to mě nenapadlo úplně zprvu. A teď už tomu rozumím a dává mi to smysl. No ne, ne, teď tady budu přeskakovat, jo. Oh. To se mi úplně nelíbí. Oh. A kam musím doskákat? Tamhle na tu druhou stranu, jo. No, tak to mám radost. Takže jeden sem. Druhý bych mohl dát tamhle. Co je? Yes. A třetí tady nahoru? Bych ho tam mohl dát. Tak. Teď by mi to mohlo vyjít a mohlo by mi to stačit. Tak, jeden. Druhý. Třetí. Yes. Ještě se mohl vyskočit nahoru, ale... Podle všeho. Co? Ne. Ah! To nebylo úplně mým záměrem, tohle. Zkusím ještě jednou. Vydržel tam ten spodní? Jo. Yes. Se povedlo. A co s tím jako teďka? Ne! Ne nic, tak tam se asi nedostanu. Jak to tak vypadá? Myslel jsem si, že bych se mohl někam dostat.
A ta nějaká? A ono to moc nevypadá. A když to trefím sem. A ten další trefím tamhle. Tak to zkusím ještě jednou. Ne, tak tam se prostě nedostanu. A něco tam je nahoře, Jako podle všeho bych se tam asi jako měl dostat. Co? Bych tam mohl vyskočit, ne? Yes. A zase tak úplně těžký to nebylo. Dělo se to, ale mě za ten bagr to stálo za to. Yes. Tak. Tady máme něco ve skále. Tak se do toho opři. Tak. Ale houbičky. Ty se hoděj. Tady máme taky houbičky. Bezva. Voda. Jeskyně. To jsem si vždycky přál. Tak, tady nás máme nějaký houbičky. Teď už máme koukám dost. Tohle to ze skály toho máme málo. Takže si vezmeme víc. Tak. Amazing. Tak z toho nebuď tak vyjevená. Hezky. Jako než tohleto nahoře teda, tak mně se líbí tohleto dole. Tohleto je opravdu jako hezký. No, jak se tam dostanu? Tady jourou. Tak jo, jourou, tak jourou. Tam je kam dolů, jo. Tak jo. Zatím nic složitýho. Nic, co by nešlo. Zatím jde všechno. Jejda. Tak tady bude asi trošku zásek. Protože vůbec mě nenapadá, jak bych měl poskládat tyhle ty planety, jestli tady budu muset s tím hejbat. Jo, tam je něco nahoře. Oj! Aha! Tak já nejenom, že jsem to rozbil, ale já jsem rozbil i sebe. Aha. Jo, tak tohle bude jednodušší, než jsem si myslel. Jo, takhle to tady přetočím. A dál co? Jo, ale ty koule jsou úplně všude. Haha. Tak to si docela věříš. Protože tamhle ta koule se dá otáčet, tady ta koule se dá otáčet, tamhle ta koule se dá otáčet. Moc dobrý. Moc dobrý. Tady já samozřejmě tady vůbec nic není. Tady potom se dá líst, dobře. No, a dál co? Musím tě přestaň. A dál co? Mně se tady prochází, jak kdyby něco vadilo. A co s tím? Jediné, co mě napadá, tak otočit tohle.
tak to nic moc. Tady ty dole nic. Jo, takhle by mi to dávalo smysl. Když možná než takhle, tak by mi to dávalo lepší smysl takhle. Že bych mohl přeskočit jako odsaď tam, odsaď sem. No a teď co? Tak v tom případě byl by nastavený i tohle. Protože to je zeď v podstatě. Jenomže mě je zeď úplně k ničemu. To je špatně. Já to potřebuji otočit ještě. No, teď by mi to dávalo smysl. Tam mi to dává smysl, to je v cajku. Co tohle? Tohle už jsem si otočil. Oj! No tak, to se může stát jenom mně tohleto. Jo, ono to zůstalo uložený. Perfektní. A proč zase spadla? To bude nějaký bug určitě. Co, ne? Proč se tam nevyšplhá? Když už jsem tam byl jednou. Zvláštní. No, už se povedlo. Nic na podruhý. Oou. Dobře. Jo. Se taky povedlo. Pěkně. Ani jsme se u toho nemuseli moc vztekat. Hopla. Tak odškrábni se. Yes. No, tak to nebylo zase tak moc složitý. Tak a co s tímhle? Zatlačit tam? Ne. Nebo zatlačit zpátky? Co to udělá, když to udělám obráceně? Nic? To nejde. Ono se to zaseklo. Co, nejde zpátky? Ha! Já jsem to rozbil. Ono už to zpátky nejde. Zajímavé. Tady se mi líbí tohle. Co? Ne? Jde to rozbít? Musí to jít rozbít. A ona by to měla se rozkopávat nohou. Jo, F-kem, jasně. Ne nohou, ale tím cepem. Co, tam se nedostanu? Já bych tady rozbil ještě tohle. Tu velký kombíčko. Holka. Aha. A co s tímhle jako? Přeskákat? Jako vážně? Tak jo, tak když to říkáš, hopla. Hopla. No, a dál co? No, a co dál? S těma koulema otáčet nejde? Ale tady to vypadá, že musím odjistit i tuhle pojistku. Yes. A ono se to teďka začne otáčet. Aha, a dál co? Já se musím dostat tam nahoru, jo. Tak to se chci vidět. Jak se tady přes tohle mám jako načasovat tak, abych tam vyskočil. Zajímavé.
Tady jsou tyhle ty koule, na ty pochybuju, že bych se dostal. Jo, tady na ten vršek. Na ten se určitě taky nedostanu, ale co udělám určitě, tak si to uložím. No, ale mohl bych vyskočit. A co je tohle to jako? Tady se nedá vyskočit nikam, ne. Tady na to bych mohl vyskočit. Hopla, tak. Já jsem tady ve prostřed, jo. No a dál? Co? Já jenom vím, že se mám dostat nahoru. Jo. Tady jsem vylez na tohleto. Dobře. Já vím, že ono se to celý točí, jo, se mnou. Aha. Ne. Tak na tuhle kouli určitě ne. Ale viděl bych to na tuhle tu hrazdu. Tak. Na to bych to viděl docela reálně, jako. No. A pak bych to viděl spustit se na tohleto. Tak. A vyskočit na tohle. Oh. Ne. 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 Ale takhle nějak to bude. Tady na tohle. Na druhou. OK. Teďka. Tady. Nahoru. Tak. Teďka na tu hrazdu. Na tuhle tu. Yes. Z té hrazdy. Musím se skočit na tohleto. Tak. A tady z toho na tohle. Tak. A už jsem tam skoro. Yes. Yes. Tak to se povedlo. To bylo moc pěkný. Tak, odsaď kam. Vypadalo to dost nesplnitelně. Já nevím teda, ale já si to uložím. Tak, a co máme tady? Tady máme možnost jít tamhle, anebo tady. Hopla! Jo, stihl jsem to. Něco seberem, něco málo rozbijem, něco málo prozkoumáme. Vytrénováno. Pozbíráme. A tady máme něco ještě. No jo, to se nám hodí. Jejda. Budeme přeskakovat. Takže. Jeden sem. Druhý sem. Třetí bych viděl. Tamhle. Víc nic pro to udělat nemůžu. Hop. Hop. Tak, jeden sem. Jeden tam. Vyskočím tam. Jo. Zatajil se mi opět dech, malinko.